Na začátku byli ti dva kluci jen obyčejní podvodníčci, co vůbec nevěděli kudy kam. Jo? Výborně. To je paráda. Vydali se hledat nové lásky a teprve tady začal jejich příběh. Atentát v posteli, vše, co mám rád, rozdělí na dva ostrovy od sebe daleko. Ty vole, jak to, že nás našli? Nevím. Všechno v nás už přeteklo. Stoj! Jsme uvězněni v těle, jak hudba v decibelech. Zas budem šťastní, tak prosím zhasni svět. Kluka, každá zeď se dá zbourat. Honzíku! Atentát v posteli, už tolikrát jsme umřeli ve tmách za slovy. A na co jsou špačci? Na hovna. Ty vole, ona byla nabitá. Míjíš mě a já tebe. Pražáci se na tebe vyšerou! Jsme uvěznění v těle, jak kulky v revolverech. Budem šťastný, tak prosím zhasni svět. Zítra budem šťastný, tak prosím zhasni hned. Výzlové. Zas budem co mám dělat? Šťastný, pověď to. Tak prosím zhasni svět. Výběr z Bobulí? Ten nejlepší, co jsem kdy byla. Tak přijďte do kina. Ať kurňa poznáte, jak tady kulturně žijeme. A jeďte, kluci, opatrně, opilý řidič, veselý vrah.